pátek 7. října proběhla v divadelním sále multifunkčního centra premiéra divadelního spolku GT Hlinsko pod názvem Havlovy kraťasy. U příležitosti nedožitých 80. narozenin Václava Havla zpracovalo GT Hlinsko 5 jeho jednoaktovek. Václav Havel byl představitel tzv. Absurdního divadla a jako obdivuhodný pozorovatel života dokázal vybrat ty nejabsurdnější a nejnesmyslnější situace, do kterých se každý z nás může dostat a vyřešit je ještě absurdnějším a nesmyslnějším způsobem. Většina diváků byla překvapena, jak velká legrace se ve hrách Václava Havla skrývá. Divadelní večer nabídl tedy pětici krátkých her střídanou čtvrthodinovými pauzami. Celý večer probíhal zcela apoliticky, panovala pohoda a jediné, co diváky bolelo, byly jejich bránice. Do jednoaktové divadelní tvorby Václava Havla a divadelního spolku GT Hlinsko vás necháme nahlédnout prostřednictvím Kaleidoskopu pro tento týden. V něm uvádíme ukázku z první hry, jediné pohádky Václava Havla, Pížduchové. A co jestli?